Gibo, mám pro teba nějaké hudby. Dává, tak spust, starý. Jo, a takže prajem vám veselé Vianoce, co nejvíc darčekov po ten velký stromček. Nech je celá rodina spolu, vychutnajte ten klid a pohodu. Nech je ten rok 1-4 o trošku lepší, jak ten byl teraz 1-3. Prajem vám všechny splněné sny a k tomu všetky vaše tužby. Zdraví tě Black Fox Team, ty hovedo.